Finanční správa. Na alza.cz zaplatíte za dárky jen třetinu ceny a zbytek bez úroků doplatíte do 3 měsíců. Zboží si hned odnesete a máte možnost ho vrátit. Udělejte si letos o třetinku lepší Vánoce. Kupte třeba 55-palcovou LED televizi Samsung nebo konzoli Xbox One X se 3 superhrami zdarma. Všechny dárky vyřešíte na alza.cz. Pro více informací klikni sem.